Tak co je, abychom to stihli? No, že bychom měli vyrazit. Hej ty! Unikome! Už nám auto! Co, jsem to zkusil, no? Boši, tak tohle je parádička. Ty krásou. Boši. Máte to i s nábojema. Moc se ty kupňou. Tak to horská dvanáctka, hoši. Pojď ke mně, kočičko. Pojď. Čau. Ty vole, tu kutnou horu miluju. No nic, tak jedem. No počkej, ale kdo bude řídit? Tady máte! Hasan! Čau! Hasan! Jednou mě to tolá! Ty vole! Ty Máro! Bude tam ta týfka? Jaká týfka, ty vole? No tahle týfka. Jo, tahle týka, no jasně, tam bude HDT zase. Jaký THC? Jsem na něco od vlasti. Ne. Pamatuj, že jsme tenkrát šli na hotel. Ne, tak to vůbec nebude. Ani náhodou. No jasně. No tak ta lampa, se kterou jste se tak úplně jako nepohodli, tak to je vodní. Oni dělají ty veřejní osvětlení. Jo tak, tak ty jsou skvělý. Miluju HDT. Čo? Vy jste si pokecali? Jo, co jo? Tak jedem. Můžem, pohodě. Dobrý.